pálí. Tahle mladá generace. Je samý mobilní telefon. To za nás, to bylo jiný. My jsme pozorovali zvířata, uzly jsme vázali, dalším lidem jsme pomáhali. Jo, a taky jsme plnili dobrý skutky. A dneska, na co není aplikace, no, škoda slovo. Ale už jsi zkoušel tu novou apku na dobrý skutky? Jo, jo, ale zatím mám jen první úroveň, věčně to nefunguje. Malé, jak to za nich bylo všechno lepší, jak všechno znali a uměli. Ale sáhněte si do svědomí. Opravdu je naše generace tak neschopná. Pojďme se podívat, jak to vypadalo, když byl malý náš Akela. Naučili, pokřik máme za sebou, tak do příště splňte nějaký dobrý skutek. Jasný? Jasný! Tak ahoj! Ahoj! Co kdybychom třeba sbírali starý papír, pak by ho Balu odvezl do sběrných surovin a vydělané peníze bychom mohli dát třeba pro útulek. To není dobrý nápad. Balu neumí moc řídit, takže naposledy, když jsem odvážil starý papír, tak odvezl kromě papíru i tunu železného šrotu. To je fakt. To by chtělo někomu opravdu pomoct nebo někoho doopravdy zachránit. Hele, podívej, tam tamhle někdo leží. Vypadá, že spí, tak potichu, ať mu to budí. A co ta včela? Co když je ten pán alergický? Já mám nápad. To bylo Fox. Počíte, to nemá co napadat. Kdo z vás splnil dobrý skutek? Já. Tak co třeba ty, Mowgli? Já jsem pozbírala rozsypané rohlíky našemu sousedovi. To se mi líbí, to zní jako velmi dobrý skutek. A co na to soused říkal? Kluku pitomá, nevidíš, že dávám slepicí? No, to se nepovedlo. A co ty, Brepto? Já poslal své psy na dvě starší paní. Pro pána, proč bys dělal něco takového? No, díky tomu dohnali autobus. To se mi snadá, co jste to za vlčata? A co jste udělali vy dva? Dobrý skutek! Zemého oddílu kajmu, že to byla prehlace a šampán dívanu, jim hurá zdar, pošlapem medál, jsem vás sečák tam do lepců, táborství je fajn. Já jsem vyšel kolej, skautí ze sedmičky, už mám toho dost a chci ještě další písničky, jim hurá zdar, pošlapem medál, jsem vás sečák.
tam na koncu, tam je fajn.